Tak lásko, co jsi mi to právě řekla? Když jsem byla na žáchudě a vykakala jsem strašně dlouhé hovínko. Jak dlouhý? Dlouhý, já jsem to furt tlačila, ono to furt nešlo, pak se to zlobilo. A pak jsem vykakala další, až to bylo malinký. Když to někam dáš, vole. Och jo. Chápete to, lidi, já jsem se sotva probudil. Já jsem 8 hodin ráno. Jsem unavený. Mám slepený oči a ona mi přijde ráno a řekne tohle co. Říká vám to i vaše holka. Co chceš ještě dodat? Když se to někam ptáš, tak vykakávají tebe. Dám jenom na můj kanál, kde mám jen 200 odběratelů, takže to je v pohodě. Kde je ten smrt?